Ahoj, máme tu třetí díl ze série Projekt sedlo. V minulém díle jsme skončili o rozbalování velmi nadějného sedla. Pokud jste minulý díl viděli, tak jistě víte, že jde o sedlo Kentaur Olympic. Jestliže jste ale minulý díl neviděli, tak teď stopněte tohle video a běžte se podívat nejdřív na druhý díl. Tam totiž najdete odpověď na to, jak jsem se dostala k tomuto sedlu. A my můžeme pokračovat. Sedlo jsem Kirče šla hned vyzkoušet. Již předtím jsem věděla, že jí nebude sedět tak, jako to s tou zlomenou kostrou. Slečna ho totiž měla speciálně vycpané u kohoutku, což Kira potřebuje taky, protože je teď hodně opadlá. Ale to je nynější situace. V létě vždycky nabere a to už by jí to sedlo tolik vyhovovat nemuselo. Co jsem čekala, se také stalo. Nesedělo jí perfektně. I tak jsem se rozhodla, že si sedlo nechám. Jo, teď si říkáte, proč všechno to okolo, když si nakonec nechávám sedlo, které nesedne. Ono sedne. Neodstává u lopatek, neleží na kohoutku, jen malinko chybí svaly u kohoutku. To, co jsme tady měli předtím, toho Olympika, to sedělo, protože tady bylo vycpaný. A to by nám jako pomohlo, protože pak tam to sedlo jako docela sedí vzadu. Pak už by se to nehoupalo, to sedlo, ale... Ach jo, máme mi smůlu docela. Ale jinak u kohoutku je prostoru dost, tam se to jako nikde nedotýká. Takže nevím, co s tím teďka, no. Je to blbý. Proto jsem se rozhodla pořídit super věc. A to gelovku, která je jen dopředu na kohoutek a vlastně vynahradí ty svaly, co Kirče teď chybí. Jinak si myslím, že v létě klidně můžeme jezdit i bez gelovky. Objednala jsem jí k tomu ještě beránek, s kterým jsem počítala, že budu kupovat tak či tak. Ozvali se mi z e-shopu, že gelovka bohužel nyní není a v blízké době ani nebude, protože ji žádný z dodavatelů nemá. Koukala jsem tedy na jiné e-shopy a to, co jsem chtěla, jsem prostě nenašla. Do nového sedla jsem si v tu dobu ještě nesedala. Čekala jsem alespoň na ten beránek. Beránek brzy přišel. A tak jsem to šla hned vyzkoušet, to bych totiž nebyla já. Nemohla jsem tomu moc uvěřit, ale ten beránek je něco, co jsme opravdu potřebovali. Všechno si to tak nějak sedlo tak, jak mělo. Na kohoutku to neleželo, sedlo se nehoupalo a ani neodstávalo u lopatek. Usoudila jsem, že ta gelovka ani nebude nutná. Teď vám dopřeju pár hezkých záběrů. Nemohla jsem odolat a do sedla jsem si poprvé sedla. Byl to úžasný pocit. Věděla jsem, že si to sedlo prostě musíme nechat. Nebojte, co nejdříve to půjde, si pozvu paní z prvního dílu, aby to zkontrolovala. Ale moc dobře víte, jaká je teď situace. Další den jsem si v něm chtěla zkusit jezdit trochu více. Samozřejmě jsem vám to natočila, ale dopadlo to nějak takhle. Po ježdění, které nebylo vůbec náročné, jezdili jsme necelou půl hodinku, jsem vzala Kirču ještě na louku, ať se pořádně protáhne. Takže jsme sedlo vyzkoušeli i v rychlém tempu. Musím říct, že za mě super. I u Kirči mi přišlo, že je víc uvolněná a nemá hlavu v oblacích. Akorát mi teda docela vadilo, jak je sedlo tvrdé. Ale Kačka mi poslala trochu tuku na kůži na vyzkoušení a je opravdu krásně měkounké. K dokonalosti už chyběl pouze nový podbřišník. S jeho škoupí jsem také počítala. A tak jsem sedla k internetu a najala jsem rovnou na Equiservice. Už delší dobu jsem tam měla vyhlídnutý podbřišník Kentaur Verona, který je podle hodnocení top v Equiservisu. Tak jsem ho vzala. K tomu jsem přihodila ještě pár dalších věcí, vždyť to znáte, aby to poštovní prostě bylo co nejlevnější. Takže jsem objednala tuk na kůži, který jsem testovala u Kačky, odměrku, která mi doma tak strašně chybí, a něco málo na zub pro koňouchy.
No a balíček přišel během pár dnů. Pod břišák jsem šla hned vyzkoušet, jaký bude sedět. Sedl krásně a já se nemohla vynadívat. Když jsem zjistila, že sedí, tak jsem ho hned šla namazat tukem a nechala schnout do druhého dne. Druhý den jsem se rozhodla, že půjdu zkusit natočit ježdění v ohradě znovu a tentokrát to určitě vychytám. První pokus moc nevyšel. Nedalo se na tom povrchu moc jezdit. Klus v obratech šel, ale cval už ne. Proto jsme cválali jen asi dvakrát a Girča ještě k tomu nechtěla cvalat moc pomalu. Proto jsme spíš klusali. Na cval jsem ji pak vzala ven na strmější louku. Když jsme se vraceli, čekalo nás tohle, což bylo strašně roztomilý. Čau, Lucinku. No. Co si budeme povídat? Jsem moc spokojená, ale stejně raději, až to půjde, pozvu paní na kontrolu, za nám opravdu sedlo sedí. Ale to v nejbližší době pravděpodobně nepůjde, protože víte, jaká je situace. Nicméně, co jsem pochytila, jak by sedlo mělo sedět, kde je důležité, aby to fakt sedělo, tak sedlo podle mě sedí. Navíc se mi ta barva na Kirši strašně líbí a pravděpodobně do budoucna nebudu pořizovat psajky do stejné barvy. Maximálně tak nějakou koženou bez udidlovku, jestli se mi podaří sehnat úplně stejný odstín, ale jinak asi ne. Třetí díl byl nejspíš na delší dobu zatím posledním, protože je to tak nějak zatím všechno vyřešený. Děkuju vám moc, že jste se dívali na tohle video a vlastně na všechny tři díly. Kdybyste měli nějaké dotazy ohledně sedla nebo čehokoliv, tak mi to pište do komentářů, anebo kdybyste chtěli víc jakoby soukromně, tak mi to napište na Instagramu. Instagram tady máte napsaný, takže klidně se mě zeptejte soukromně a já vám na to odpovím. Takže jo, děkuju moc a brzy se uvidíme zase u nějakého dalšího videa. Takže ahoj!
Thank you.